Proto se ptám, co tedy chcete změnit? Ano, ale u nás je to tak, že si mohou rodiče vybrat, jestli tu rodičovskou dovolenou bude čerpat matka nebo otec. Ten skandinávský model hovoří o tom, že určitý počet měsíců má k dispozici matka a určitou velmi malou část, řekně 1/8 celkového toho objemu, může čerpat otec a také nemusí. Samozřejmě je to pouze na jeho zvážení, čili není to povinnost, že by muž musel nastoupit tu mateřskou dovolenou, ale možnost. Čili tohle je ten skandinávský model a jak jsem řekl, členky toho takzvaného oranžového klubu navrhují diskutovat o tom, jestli i u nás bychom neměli aplikovat podobný model. A já se vás ptám jako stínového ministra práce a sociálních věcí, jestli ho aplikovat nebo neaplikovat ve chvíli, kdy už tady otcové mají tu možnost, že na rodičovskou dovolenou mohou jít a je přece na svobodném rozhodnutí toho páru zvážit třeba, kdo z nich víc vydělává. A jaký bude celkový příjem té rodiny? Ve chvíli, kdy vydělává víc matka, tak je přece logické, že často chodí otec na rodičovskou dovolenou, ale ve chvíli, kdy je to muž, kdo vydělává víc, tak přece není nic proti matkám, proti ženám, když to nakonec je matka, kdo zůstává na té rodičovské. Já se právě bez ohledu na všechny materiály a skandinávské zkušenosti ptám vás jako stínového ministra sociálních věcí, co byste tedy chtěl přesně změnit? Naprosto s vámi souhlasím v tom, co říkáte. Samozřejmě jsou v České republice a dejme tomu ve Švédsku úplně jiné podmínky, úplně jiná výše platu, jiná situace v oblasti poskytování sociálních služeb. Ne, promiňte, já osobně se domnívám, že aplikovat ten skandinávský model v podmínkách České republiky by vůbec nebylo jednoduché. Nicméně my, jak jsem řekl, o těchto věcech povedeme diskuzi a předpokládáme, že naše programové materiály budou k dispozici na podzim tohoto roku. Čili potom samozřejmě budeme sdělovat naše teze a naše stanoviska, náš volební program. Tak zatím mi to vychází tak, že se taky může stát, že výsledkem toho bude neměna. To znamená, že se nezmění nic. Že budete spokojeni s tím, jak to je. Protože vy jste mi zatím neřekl, co byste v České republice za těch stávajících pravidel, která máme, chtěl změnit a jak. Víte, v České republice klesá porodnost dlouhodobě, v České republice se zhoršuje postavení rodin s dětmi a my určitě chceme diskutovat o tom, jakým způsobem nastavit podmínky tak, aby byly příznivější pro rodiny s dětmi, ale to může se stávat z mnoha opatření, tam mohou být daňové úlevy pro rodiny s dětmi, může tam být podpora zkrácených pracovních úvazků pro maminky s dětmi, nabízí se skutečně celá škála opatření a tohle to, na co vy se ptáte, je jedna z možností. A my, jak opakuji, teprve teď o tomto vedeme diskuzi a bavíme se o tom, jak nastavit podmínky tak, aby byly pro rodiny s dětmi výhodnější a příznivější, než je tomu dnes. Jinými slovy, důraz na to, kdo půjde na rodičovskou, nebude tak velký, spíš vy osobně jste pro ta opatření, která jste teď vyjmenoval? Ano, a pokud bude nějaký posun v čerpání rodičovské dovolené, tak vždy to musí být na dobrovolnosti. Musí se každá ta rodina rozhodnout podle svých možností, který z rodičů bude rodičovskou dovolenou čerpat. Určitě nechceme rodinám nařizovat, jak mají postupovat.